Tam nejsou ani vidět ty čerti, jako čertí. No bábo, do batě se pustil, takhle se kurýruje, ale má se jí ven, ať už si pryč, nebo na to zavému koštiště. No, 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 hospodáři, to je nějaký okřičení pro jedno kurýrování. Ven, ať už si pryč. No, Honzíku, už bude lepší, už je pryč. Na, tlesi ven chleba, zapij to všetku šípkovým čajem. Uvidíš, jak se tě udělá hned lepší, to tě posilní. A do ráno budeš zase chlapí. Hlavně pomálu, nezatuckej se. Povídali, že se můří, a já ještě nestonám. Dávali mě starou bábu, já by bábu čertu dal. Šup sem, šup tam, nám už je to všechno jedno. Šup sem, šup tam, nám už je to fuk. Šup sem, šup tam, nám už je to všechno jedno. Šup sem, šup tam, nám už je to fuk. No vidíš, to se tě ulevilo. Ale běž si ještě na tu vylehnout. Spánek posiluje. Já tě tohle připraju. A jdu naštípat ještě drobec dřívýho na zimu. Čerty pekelný!